57 cm. Je to zkušený MMA fighter, který nastupuje ke svému 13. profesionálnímu zápasu. Známou z Fights Explosion, Parada, Gladiators Night, Night of Warriors, Fight Zone a další gala večeru, včetně souboje titánů. Mahmud Makhmudanov! Bacha, zvedni levou ruku.
Přilo to je, dámy a pánové, Makhmut Makhmuranov a Rafael Dobešín Silo! Ustal, brata, ustal! Zabote, zabote! Odpíce, odpíce! Odpíce! Odpíce!
pravý ruky, srdce hejbej. Prasím, prasím! Nedělej mu jedno ruky. Prasím! Hejbej se, bacha, bacha, pojď do tý pravý. Hoď. Prasím! Hrda! Hrda, ustal. Pravej hák, Matu. Pravej hák, půjde. Připrav si ten pravý hák, hoď. OK! Hrda, prasím! Robote sám, pěruj. Na druhou stranu musíš jít. Hoď, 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 prasím, hoď, pojď do tý pravý. Tam a odsaď, zadním přímka přijde. Prasím, prasím. Prasím. Posunce, už nemůže. Posunce. Work. Sam, sam, sam. Od pravý ruky pryč. Pracuješ. Už ten pravej plavák. Sam, sam, sam. Hrabot, hrabot. Pozad od tý pravý ruky. Pojď pojď od ní, pojď od ní. Ne, tam ne, tam ne. Na druhou, na druhou. A druhou. Klidu, klidu, tohle kolo vyhráváš, klidu. Pojď za tu pravou ruku, no tak. Prasím! Hele, zkus ten pravej plavák, už má ruce dole. Pravej plavák. Kuzo, klidu. Cukni si. Nezůstávej tam, nehraj to. Jdu tam dokonce, ne? Více hejbej. Pořád za tou pravou rukou a za útoč. Klidu. Zkus jab a pravej plavá. Na druhou stranu. A přední přímka, zadní plavá. Hejbej se. Zadní hajky. 20 a závěr. A kopej ho na rameno, sekund, na rameno. 20 sekund. Kus ho, na rameno. Na rameno. Rabote. Pusila. 10 sekund. V pohodě, vyhrál si, buď dobrý. Pojď se, zvedněte ruce. Pojďme ten plavá. Tak dámy a pánové, to bude porce, takže bude do třetího kola. Dobrý má způj si to užijeme. Hema Kultumura nazvaný Mach a Rafael Dovešín Silva. Zpomal dej, hluboký nádej, hluboký dýdek. Jinak ještě přestávku vyžiju k tomu Mach. Takovou informaci, že Mach Muradov má naplánovaný další zápas na 17.6. To je porce Fight Night Global v Sankt Petersburgu v Rusku. Takže uvidíme, jak dneska dopadne toto fightu. Se bude zbraně na schopen toho zápasu jít. Coach is out, both fighters terminal. Porci do středu, červený roh a modrý roh. Set. Třetí závěrečné kolo. Turn and final round. Hoďme ho ještě, Petře, prosím tě. Petře, hoď mi ten ruční. Jdeme, Mach! Klidu, jo, od tý pravý. Jdeme na pravdu železnou. Thank you.
Akurát, bude. Akurát. Minuta první. 4 minuty do konce. Akurát. Poprovociruj. 4 minuty do konce. Zanechá zvednout. Kudá že bej, Kudá že bej. Odnímaj ho. Kudá že, odnímaj, už ho tam vidí. Аккуратнее ноги. Попатрнее. Аккуратнее. Нога. Каза, члево, что правое. Стоп! Минута 33. Айте до конца! Подате соусе! Подате соусе! Дерни его в контратаку. Дерни его. Он дергается прям. Дерни ее так. Вот дерни, видишь, дерни, тут же атака. Дерни ее атака. Дайся, бака. Вот, идут же атака. Дерни ее атака, дерни ее атака. Маха, дерни ее атака. На ту левую, да? Маха, дерни его вот так, дерни его так, Ноги назад, оттягивай. Pozor, budeme muset udělat závěr, všechno prohrát, buď opatrný, soustředce. Amatérského zápase, dámy a pánové, Muradov a Rafael Mešín Silva. Počkáme se na výsledek. Hanko, jedno dvoje. Já už se pomalinko prodírám do oktagonu. Máme za sebou už druhý profesionální zápas. V němž se nám představili borci Mahmud Muradov, zvaný Mach. Rafael Silva, který za námi přijel až z Portugalska.
Pánové, já vás poprosím, abyste šli na střed oktagonu. Dámy a pánové, jednomyslným rozhodnutím rozhodčích v tomto zápase zvítězil na body bojovník z Modrého rohu Mahmud Muradov! Velký potlesk pro Macha, ale samozřejmě pro jeho portugalského soupeře Rafaela Silvu. Teď už bych poprosila pana Pavla Koryčanského, aby předal vítězům výhry. Maxim dnešní vítězství přidává k jeho poslednímu vítězství, kdy získal interkontinentální titul šampiona VKN a porazil známého Tomáše Kuželu. Necháme pány vyfotit, zvětšit a potom poprosím Macha, aby neopouštěl oktagon. Přišel na rozhovor. Hele, tak s jakou taktikou si nastupoval?